Tak ještě jednou přeju krásné odpoledne všem, kdo jste se připojili k dnešnímu webináři. Na úvod vás jenom poprosím, jestli potvrdíte, že všichni v pořádku slyšíte a vidíte. Ano, ano. Skvěle, děkuji moc krát. Kdyby náhodou v průběhu toho webináře se stalo, že se vám obraz nebo zvuk porouchá, máme tady technický support v podobě mé kolegyně Terezy, takže klidně napište rovnou do chatu, abychom o tom věděli a nějak to kvapně řešili. Tak, to bylo za tu technickou část. A co nás dneska čeká? Byly tady dotazy na to, jestli záznam bude. Ano, záznam dnešního webináře. Budete mít k dispozici, délka bude cca hodinku a půl, kde bude i prostor závěrečný na dotazy. A teď k tomu samotnému tématu, proč jsme se tady dnes sešli, tak vzhledem k tomu, že prázdniny jsou již za námi a hlavní sezóna, obzvláště pro vás jako e-shopaře, je před vámi, tak jsme připravili pro vás tento webinář za kooperace ShopTetu, Ecomail jakožto mailingové platformy a Philippes Media jakožto marketingové agentury, kdy si vám pokusíme přidat nějaké know-how a znalosti a informace o praktickém nastavení, abychom vám pomohli, jak se říká, vytěžit na maximum tu hlavní sezónu a dostat z ní co nejvíce. Takže já tady přejdu na hlavní slide prezentace, ten doufám, že v pořádku také vidíte. A kdo vás tu dneska bude provázet, bude to má maličkost, mé jméno je Andrea Fuchsová za společnost Ecomail. Jsem tu proto, že na závěr vám ukážu ta praktická technická nastavení v mailingovém nástroji a za Philippes Media je tu Katarína, která se ujme té obsahové stránky. Cokoliv by vás napadalo nebo jste měli nějaké dotazy, tak k dispozici tu je i kolegyně Tereza na chatu, ale na závěr budeme mít opravdu hodně času si ještě popovídat a cokoliv probrat, takže nebojte se, budeme tady k dispozici i po tom samotném skončení prezentace a budeme řešit vaše dotazy přímo. Tak a předávám tedy tímto slovo Katarině. Děkujem, já jsem teda Katarína a jsem tu za Philippes Media a pojďme se teda pozrieť, čo nás v dnešnom webináři čaká. Budeme sa venovať tomu, ako si naplánovať celú tú sezónu z mailingu, ako si vytvoriť stratégiu, pozrieme sa na to, ako pracovať so segmentami, pozrieme sa na nejaké významné dni a sviatky, na ktoré by ste v mailingu nemali zabudnúť. Ukážeme si, ako by taký správny mailing mal vyzerať, aby zaujal čo najviac ľudí a potom si to ukážeme celú tú v podstate vianočnú sezónu na príklade nášho klienta Dear Candy, ako sme to u neho robili minulý rok, čo sa nám povedlo a podobne. Potom si povieme niečo o automatizáciách, na ktoré by ste pred sezónou nemali zabudnúť a Andy vám to potom ukáže živie přímo z aplikace. Následne bude prostor na dotazy a pokiaľ by ste nejaké mali, tak si ich zapisujte, na konci sa spýtate. Ako prvé, prvý hlavný bod, ktorý by ste mali začať riešiť na mailingovú sezónu a na vianočnú sezónu, je určite, ako si nastaviť plán a stratégiu. Tieto Vianoce budú celkovo náročné pre e-shopy, pretože prichádza recesia, ľudia budú šetriť, využívajú viac kamenné obchody a ešte k tomu prišli na český e-commerce trh veľkí hráči. Pred Vianocami ľudia doslova čakajú na nejaké zľavy a akcie, v ktorých nakúpia a preto bude veľkú úlohu hrať cenotvorba a nejaké konkurenčné výhody vašeho e-shopu, ako je napríklad doprava zdarma a podobne. Ľudia budú takisto častejšie využívať metódy buy now, pay later, takže prípadne ešte pôjčky, takže musíme to všetko brať v potaz. Tak, ako si správne nastaviť teda tú stratégiu? Pozrite sa a zanalyzujte si to, aké ste mailingy robili minulý rok, čo vám fungovalo. Pozrite sa trebárs do inboxu, kde nájdete mailingy od rôznych firiem ďalších. Pozrite sa, čo by sa vám mohlo páčiť, aká akcia vás zaujala. Prípadne sa pozrite na to, ako to robila vaša konkurencia. Inšpirujte sa niečím, nemusíte to vymýšľať celé odznova, ale vytvoríte niečo, aby to bolo funkčné a predajné. Zamyslite sa nad tým, aké produkty letos chcete predávať.
Či už to môžu byť nejaké vianočné špeciály, ktoré môžete vymyslieť na e-shop, prípadne v mailingu dosť ľudí zaujímajú aj back in stock produkty. A ak sa dá, môžete k tým produktom na e-shope na shoptete dať štítek, z toho si to potom viete ťahať do samostatnej kategórie a takisto si z toho viete sa spraviť samostatný feed a ťahať to potom do automatizácií alebo mailingov. Zamyslite sa nad tým, aké akcie by ste chceli urobiť na vašom e-shope. Ľudia očakávajú, že sa bude niečo diať, takže vy im to musíte nabídnuť. Či už to bude nejaký night shopping, či už urobíte súťaž, priveďte ich k nákupu, pretože tí ľudia sú pripravení nakupovať a vy musíte predať to, že chcú nakúpiť u vás. Tak. Segmentácia. Prečo by ste mali pracovať so segmentáciou? Segmentácia nám slúži k tomu, že viete na základe záujmov, demografie alebo iného nákupného chovania zacieliť konkrétne publikum a toho potom osloviť s relevantným obsahom a relevantnou nabídkou im na mieru. Aké segmenty si môžete vytvoriť? Shoptete si vytvárate vlastné zákaznícke skupiny. Či už pracujete s veľkou obchodom, B2C-čkom, či máte registrovaných zákazníkov alebo viernostný program, z každej tejto skupiny sa vám do e-mailu ťahá štítek a vy podľa toho si viete spraviť segment a zacieliť na nich marketingovú kampaň a osloviť ich s relevantnou nabídkou alebo pobídkou. Urobiť si môžete takisto aj RFM analýzu, ktorá slúži na to, aby ste trebárs odmenili tých najaktívnejších zákazníkov. Či už je to podľa hodnoty nákupu, ich četnosti alebo podľa toho, aká doba ubehla od posledného nákupu. A môžete si trebárs urobiť aj segment s vianočnými nákupčími. Vysegmentovať si ľudí, ktorí trebárs nakupovali iba v období pred Vianocami minulého roku, pretože je možné, že nakupovali dárky a pokiaľ boli s vašim obchodom spokojní, budú chcieť nakúpiť znovu. Samozrejme, nemusí to platiť u všetkých segmentov, napríklad u nábytku či nejakých dielov do auta. Ďalší dôležitá časť v nastavení správnej stratégie je plánovanie. Na sezónu sa musíte pripraviť dopredu, poriadne a s predstihom a už by som povedala, že je najvyšší čas to začať tak nejak organizovať. Určite pri plánovaní myslíte na významné dni a nákupné sviatky. V tieto dni ľudia očakávajú, že sa niečo bude diať a vy chcete byť jedným z e-shopom, ktorý im nabídnu niečo špeciálne. Aké nás v nasledujúcom období čakajú? Je to napríklad Halloween, Singles Day, Medzinárodný deň mužu, Black Friday, Cyber Monday, Giving Tuesday, no a potom prichádzajú adventné nedele a môže sa hodiť vytvoriť aj trebárs adventný kalendár, ktorý zaujme publikum a je to super šanca, ako si zvýšiť tie predaje. A na grafíku môžete vidieť, že vďaka tomu, že sme využili tie špeciálne dni, kedy ľudia chcú nakupovať, sme u Dear Candy zvýšili podiel stržieb z mailingu až na 38%, na Black Friday, na Halloween to bolo 19% a na poslednom grafiku môžete vidieť, že táto stratégia funguje celoročne, pretože aj keď sme posielali po hlavnej sezóne Blue Monday, čo je najdepresívnejší deň v roku, prinieslo nám to až 36% podiel stržieb. Ako by mal správny mailing vyzerať, aby zaujal čo najviac ľudí? Myslíte na to, že v predvianočnom období bude mailing posielať veľmi veľa firiem, veľa vašich konkurentov a vy sa musíte niečím odlíšiť. Takže zaujať musíte už v inboxe. To docielite tým, že váš predmet a preheader bude zaujímavý a lákavý. Urobte si AB testy. Tie AB testy si v e-maili môžete robiť jak na obsah, tak aj na predmet. Využívajte personalizáciu, takou základnou personalizáciou je určite oslovenie. Ďalej v mailingu môžete doporučiť produkty, buď už k tomu zboží, ktoré si zákazníci minule nakúpili, alebo ďalšie produkty, ktoré si často zakupujú zákazníci s tým, čo vy budete nabízať. Vymazlite sa s dizajnom šablóny a dbajte na to, aby ten obsah bol atraktívny, okulahodiaci a takisto, aby bolo jasne dané,
kam má človek kliknúť a čo po ňom chcete. To je vlastne ďalší bod, to CTAčko. Tí ľudia často nevedia, čo chcú robiť, alebo ako sa cítia, a vy im to musíte dať najavo. Takže dajte im tam výrazné tlačítko, trebárs, zvýraznite ten text a vyzvite ich k akcii. V mailingu určite využívajte aj urgujúce prvky, tým ľudí vyprovokujete k nákupu. Použiť môžete countdown, to vám potom Andy ukáže, ako dostať do ekomailu. A využívať môžete to, že máte treba z pár kusov na sklade, že sa jedná o bleskovú akciu, alebo proste zvýraznite to, čo chcete, aby tí ľudia videli. A na mailingy nezabudnite posielať remindre, tam si viete veľmi dobre vysegmentovať treba z tých, ktorí ten posledný mailing neotvorili, nenakúpili z neho, a nezabudnite tam pridať ešte viac urgujúcich prvkov. Poďme sa teraz pozrieť na príklad z minulého roku, aké kampane sme robili u nášho klienta Dear Candy a čo nám to prinieslo. Dear Candy je predajca sladkosti a slanosti z rôznych zemí a takisto predáva vlastné mixy a cukrovinky. Má e-shop na ShopTete, vďaka čomu je integrácia s ecomailom rýchla a jednoduchá. Ten produkt má veľkú retenciu a mladšiu cieľovku, no a my pre Dear Candy ako Filipes Media robíme full service, takže reklamy na sociálnych sieťach ako TikTok, Facebook, Instagram, robíme mu Google, zboží a sme spolu už druhým rokom. Takú predvianočnú sezónu sme začali halloweenskou akcií, vtedy v ten čas ľudia čakajú, že sa niečo bude diať, takže to určite využite. My sme chceli zaujať vlastnou špeciálnou nabídkou. Dear Candy prišlo so strašidelným mixom plus upírakom rybizovým, čo sú custom produkty, ktoré predáva len on, a produkty mali úspech. V mailingu sme takisto doporučili ďalšie produkty a v remindri sme potom urgovali na to, že nám zostáva posledných pár kusov na sklade. Ako vidíte potom v kolečku, aj na každom ďalšom slide to budete vidieť, je to percentný podiel z tržby v ten deň v mailingu, alebo v čase trvania tej akce. Ako ďalšiu akciu sme posielali novinky Pokémonov. Pozerali sme sa na to, čo môže byť pre tú našu cieľovku lákavé, čo môže byť trendy, čo by sa trebárs mohlo hodiť ako darček pre milovníka Pokémonov. Zaujali sme zákazníkov tým, že sme rozšírili tú nabídku pre širšie spektrum ľudí. Takisto sme potom posielali ešte mailing trebárs na Harry Potter sladkosti a podobne. Takže keď máte takýto nejaký sortiment, určite je fajn zachytiť si ten svoj segment, ktorému by sa to mohlo páčiť. A vlastne v ten dátum 27. října sme využili ešte čas medzi Halloweenom a medzi Black Fridayom, kedy ľudia nemajú až tak zaplnené schránky. Ako ďalšiu akciu sme sa s klientom dohodli, že skúsime poslať dopravu zdarma. Dear Candy sa to podarilo domluviť so zásilkovnou a musím povedať, že takáto akcia pred Vianocami sa vám veľmi hodí, pretože tým môžete zlomiť k nákupu ľudí, ktorí váhajú s nákupom, prípadne tých, ktorí dopravu zdarma vidia ako najväčšiu konkurenčnú výhodu a trebárs nedosiahnu na tú vašu minimálne danú sazbu, od ktorej to máte. Samozrejme sme posielali reminder, že ostáva už len posledný deň a akcia sa nám takisto veľmi vydarila. Prichádza Black Friday. Na Black Friday sme spustili veľmi lákavú akciu na produkty, ktoré sú na e-shope najobľúbenejšie. Spustili sme slevu 40% na vlastní mixy a cukrovinky a tie na Dear Candy fakt bežia. Podporili sme tým opakované nákupy, samozrejme sme posielali aj reminder, kde sme využili countdown a ešte ďalšie prvky urgencie. A keď treba zrobíme takéto väčšie akce, tak nám funguje vo Filipes Media, že urobíme viac mailov, urobíme trebárs prvý mail, že sa blíži nejaká akcia, tam dáme prvý countdown, kedy tá akcia začne. Potom pošleme druhý e-mail, že akcia práve začala, bežte nakupovať. A potom urobíme ešte trebárs tretí e-mail, že akcia už končí a tam už je countdown na posledných pár hodín, že akcia končí. Ako som už spomínala, Andy vám potom ukáže, ako urobiť ten odpočet v ecomaili.
blíží se vianoční čas. U Dirkendy už jsme potřebovali tlačit produkty, které by mohly být vhodné jako dárek. Dirkendy přišlo so speciálním vianočním boxem. Plus v mailingu jsme doporučili další produkty, které mali vianočnou tématiku, takéto klasické vianočné cukroví, ale aj zo zahraničí, ak to poznáte, aby jsme tím navodili už takú správnou vianočnú atmosféru. A ako vidíte, už aj ten mailing je vo vianočnej tematike, nech zbudíme v ľuďom taký trošku stres a urgenciu, že už sa blížia Vianoce a už je fakt na čase nakupovať dárky. Pokračujeme vo vianočnej tematike a tu už je našim cieľom čo najviac konkurovať na trhu. Spúšťame akciu 30% na všetky mixy, je to už v tematike levněji už letos nenakúpíš, takže využíváme urgenciu a doporučujeme produkty, které by mohly být skvělým dárkom, lebo ty mixy si ľudia kupují nielen pre seba, a na třeba dlhé večerné mlsanie dlhým večerom, ale třeba aj jako dárky. A do mailingu tlačíme aj ďalšie produkty s tou vianočnou tématikou, aby sme ich trebárs už aj stihli dopredať a aby sme mohli čistiť sklady potom na ďalšie akcie. Blíži sa čas, keď už dopravcovia nebudú stíhať, takže začíname promovať dárky, ku ktorým vlastne nič nepotrebujete. Jedná sa o elektronické poukazy na nákup, ktoré stačí vytisknúť a buď poslať buď vytisknúť a podarovať, alebo poslať na e-mail tomu príjemcovi. Pokiaľ ich na e-shope nemáte, určite ich doporučujeme zaradiť do nabídky, pretože veľa ľudí kupuje teraz dárky tak, že sa bojí, že šľapnú do špatného, takže radšej kúpia ten dárkový poukaz, alebo práve, že chcú, aby si ten daný človek vybral dárek sám a tak tomu dajú aspoň nejakú oblasť, v ktorej by sa mohol pohybovať. Tesne potom pred Vianocami sme posielali ešte jeden mailing 21. prosinca. Vtedy už bolo jasné, že asi nič nestihne prísť, takže už sme to urgovali úplne v zmysle ty ešte nic nemáš, we got you a poslali sme dárkové poukazy. Máme už po Vianociach a je na čase zhodnocovať to, ako to dopadlo a ešte to vyťažiť, takže po Vianociach sme spúšťali povánoční výprodej. Cielíme jednak na tých, ktorí už si nakúpili a mohli zjesť zásoby, alebo na tých, ktorí by si mohli zakúpiť znovu. Zvažujeme už sezónu zboží a to, že je potreba vypredať to s vianočnou tematikou a vyčistiť sklad pre ďalšie akcie, ako je Valentín a podobne. V takom duchu sa odniesol ešte potom ďalší mailing, ktorý sme posielali po Vianociach na piatok 13., že vlastne ten deň nie je nešťastný, môžete si nakúpiť sladkosti a máme slevy. A len pre info som tam dala ešte ten posledný mailing, ktorý som vám zmiňovala, aké dôležité je využívať tie významné dni, ktoré nám rok nabízi. A najdepresívnejší deň v roku nám priniesol u sladkosti najväčší open rate ever, bolo to nejakých takmer 40%. A tá akcia bola veľmi úspešná, lebo sme ľuďom priniesli niečo, čo bolo nové, čo možno ešte netušili, že vôbec niečo také ako najdepresívnejší deň existuje. A dali sme im k tomu sladkosti, ktorým spravia náladu, takže tak. Poďme už na automatizácie. Automatizácie sú v mailingu skvelé na to, že nám pomáhajú zautomatizovať ten proces posielania mailingov, ale nejedná sa len o také tie spamové maily a hromadné maily, ale je to komplexná stratégia, ktorou môžete zacieliť správneho človeka v správny čas a s relevantným obsahom. Na aké automatizácie by ste určite pred sezónou nemali zabudnúť? Je to opuštený košík alebo prohlížení, upsellová alebo crossellová automatizácia, a veľká automatizácia alebo zber kontaktov pomocou formuláru. Opuštený košík, ten sa spúšťa vtedy, keď si zákazník vloží zboží do košíku, ale z nejakého určitého dôvodu nedokončí nákup. Či už je to nejaký časový pres, či už je to to, že máte treba zdrahu dopravu, alebo podobne. Vy si vtedy v ten moment viete toho zákazníka zacieliť a poslať mu, pripomenúť mu trebárs, čo má v košíku, poslať mu nejaké prvky v tej šablóne, ktoré ho donútia k nákupu. Môžete tam pridať trebárs recenzie, môžete tam pridať výhody nákupu u vás,
nějaké rady, tipy, návody a podobně, aby ten zákazník nákup dokončil. Najlepšie nám funguje opuštěný košík, keď posíláme viac aktivních rozesílek, protože vtedy si ľudia otvoria ten e-mail, pridajú si třeba z něčo do košíka a pokiaľ už nedokončia ten nákup, tak my ich potom znovu oslovujeme. Welcome automatizácia alebo zber kontaktov. Zber kontaktov asi všetci poznáte. Je to to, že máte buď vysúvaciu lištu, pop-up formulár alebo potom formulár na stránke, kedy sa zvyčajne za nejakú odmenu snažíte získať od toho kontaktu e-mail, aby ste ich potom mohli oslovovať s ďalšími marketingovými akciami. Určite to pop-up funguje najlepšie, pokiaľ dáte nejakú odmenu za e-mail, napríklad slevu, dopravu zdarma a podobne. Welcome automatizácia je skvelá na to, aby ste sa vy ako firma predstavili, aby ste tých zákazníkov trebárs potom aj po nákupe prinútili k tomu, aby si chceli u vás nakúpiť znovu, aby ste si s nimi budovali vzťah. A pokiaľ máte obe tieto automatizácie, môžete ich kľudne spojiť do jednej, že tej časti, ktorá sa prihlási k odberu cez pop-up alebo cez formulár, tak pošlete najprv tú zľavu a trebárs nejaké predstavenie vašej firmy a potom už pokračujete tými krokmi, kedy posielate trebárs recenzie, dobré a podobne. A pokiaľ sa zákazník prihlási k odberu len tým, že nakúpi alebo registruje sa, tak im pošlete iba to predstavenie a potom už tie ďalšie kroky, ktoré by ho mali doviesť k nákupu. Upsellová alebo crossellová automatizácia, tá nám slúži k tomu, aby sme oslovili nejakých ľudí, ktorých si vy určite trebárže nakúpili nejaký produkt alebo produkt z kategórie a vy im potom chcete nabídnuť ďalšie doporučené zboží alebo im chcete nabídnuť to, že ak máte nejaký spotrebný produkt, tak či im náhodou už nedochádza, napríklad, ja neviem, doplnky stravy, tak po mesiaci vám treba zdojdu a vy ich oslovujete znovu, že halo, sme tady, nechýba vám toto, nedochádza vám to, tak si môžete objednať znovu. Táto automatizácia funguje najlepšie, ak bol zákazník teda spokojený s predešlým nákupem a v automatizácii im krásne môžete doporučovať produkty a pridávať tam ďalšie prvky, aby ste ich prinútili k opakovanému nákupu. A posledná taká kampaň, ktorú môžete spustiť, nie je to už automatizácie, ale viac vám o tom povie Andy, je Facebook follow-up alebo SMS follow-up po rozesielce. Funguje najlepšie, ak cielite na ľudí, ktorí neotvárajú e-maily a viete ich zasiahnuť na inej platforme. Tam dbajte na to, aby bola tá kreatíva originálna a takisto aj textace v SMS-ke. Tak, a teraz už predávam slovo Andy a ta vám ukáže všetko, ako nastaviť. Krásne, moc krát děkuju, Kataríno, za první obsahovou část. Kdybyste k tomu pak měli jakékoliv dotazy nebo se chtěli doptat, tak samozřejmě na závěr, jak jsem říkala, bude prostor ještě na dotazy. A teď se půjdeme podívat tedy do té praktické části, do toho naklikávání a to přímo v aplikaci Ecomail. Takže jenom chviličku strpení, já se tady dám nazdílet obrazovku. Tak. Poprosím o potvrzení, jestli je v pořádku všechno vidět. Krása, akorát. Držte. Třeba dostat na umyť. Tak, už jsme tam, kde jsme chtěli být, a to je úvodní stránka Ecomailu. Tam v první řadě, co vlastně si dneska ukážeme z té praktické části, je nastavování segmentů v rámci seznamu kontaktů, takže proto klasické třídění na základě nějaké aktivity nebo štítku, o kterých Katarína mluvila. A pak se podíváme na nastavení automatizací a na ty kampaně a samozřejmě nás nemine odpočet. Já tam jenom mám trošku problém, vidíš tam tu horní lištu? Vpravo máš menu. Děkuju. Krása. Takže první věc a to je seznam kontaktů a třídění v něm. Každý kontakt ve chvíli, kdy
je ShopTet propojený s e-mail, tak s e-mailem tak samozřejmě automaticky padá, ať už je to v rámci registrace nebo nákupu nebo takového statického formuláře třeba v patičce stránek, který je pro ShopTet velmi typický. Každý ten kontakt už ve chvíli, kdy do e-mailu přichází, má svoji nějakou zákaznickou kartu, kde najdete bližší detaily a informace o něm. Takže když si tady vezmeme pro ukázku Ronalda, víme, že to je zákazník, u kterého evidujeme křestní jméno. Aplikace vám automaticky vygeneruje oslovení, takže takhle jednoduše se můžete sami pustit do nějaké základní personalizace a oslovování kontaktů. V tu chvíli, kdy máme křestní jméno, tak kromě vokativu vám e-mail dá i pohlaví, pokud je v kalendáři evidováno, a datum svátku. Takže z toho, kromě těch automatizací na opuštěný košík, na podporu nákupu, nějaký cross-sellový, upsellový, ponákupní automatizace, můžete velmi snadno si připravit třeba i přání k svátku. No a ta klasifikace kontaktů, kromě toho, že my sledujeme nějaké aktivity a události podle trackovacího kódu, který je v rámci té integrace implementován, máme informace o nákupech, tak vidíte i nějakou klasifikaci v podobě štítků. Když kontakt podá objednávku, tak to vždycky víme a je to tam v podobě štítku ShopTet Orders. Pokud se zákazník registruje do nějaké zákaznické skupiny, tam už samozřejmě to nastavení záleží na vás, jak to máte připravené nebo podle čeho ta kritéria třídění kontaktů v ShopTetu jsou. Standardně bývá ShopTet a nějaké potržítko s identifikátorem ve formě čísla, kdy jednička je základní nějaká B2C základna, B2Bčkový pak bývají třeba s číslem 2 a pokud tam máte nějaké parametry, které vám ty kontakty třídí například na nějaký VIP zákazníky, kteří podali už určitý počet objednávek, nebo cokoliv dalšího, co je tomu vašemu e-shopu a zákaznické skupině vlastní, tak se vám tam můžou samozřejmě ocitnout i nějaká další vyšší čísla. ShopTet Newsletters pak znamená, že ten kontakt má zájem o rozesílku a zaškrtnul že během objednávky, že si nezaškrtnul, že si nepřeje dostávat novinky, takže mu je můžete posílat na základě oprávněného zájmu, anebo se aktivně přihlásil a řekl, že je chce dostávat třeba právě v tom statickém formuláři. No a kde se tvoří ty kouzelné segmenty pro cílení publika, pro rozlišování toho cílového segmentu pro rozesílky ve chvíli, kdy nechcete posílat všechno všem. Samozřejmě, že občas na místě poslat nějakou velkou nabídku tím způsobem, že ji pošlete na celý ten váš seznam kontaktu, aby nikomu neunikla, ale kouzlo nějakého efektivního e-mailingu je v podobě segmentací a posílání nabídek právě relevantnímu publiku. V e-mailu se tedy stačí vytvořit segment, to, jaký mu dáte název, je čistě váš interní, takže já tady si třeba řeknu, že pro mě to jsou nějaký VIP zákazníci a potom pomocí jednoduché filtrace podle nějakých pravidel si sestavu, kdo má být vlastně tou skupinkou, tím segmentem, které se mi budou sbírat vlastně tady v tomto mém segmentu VIP zákazníků. Tím pravidlem pro mě v tuhle chvíli může být právě ten zmiňovaný štítek, takže kdokoliv, kdo má ze ShopTetu tu evidenci toho, že mi podal X nákupu, spadnou mi tam do té páté zákaznické skupiny, do e-mailu se dostal s tím příznakem, že má ShopTet potržítko 5, dám uložit a zobrazit náhled a vidím, že v tuhle chvíli mám v segmentu ShopTet 5 právě 5 VIP zákazníků, kterým můžu poslat jiné sdělení, než budu posílat všem ostatním. Stejně tak se dají právě třídit ty B2B a B2C nabídky, pokud pro ně máte třeba speciální ceníky a tím neposíláte ty e-maily stejné. Ty parametry pro to třídění můžete libovolně kombinovat nebo rozšiřovat a kromě nějakých základních údajů pro tu filtraci, vidíte, že jich tady opravdu hodně, že třeba i nabídky se dají takhle třídit podle pohlaví, když už máme to křestní jméno, tak ho e-mail ví, podle nějakého ratingu, jak se chová v e-mailingu, ale i podle jeho aktivity.
běžných kampaních, v automatizaci anebo na webových stránkách. Takže stejně tak si můžete udělat právě ty populární resendry, kde tenhle ten segment by teda už v tuhle chvíli nebyl ty VIP zákazníci, ale můžu to dospecifikovat tím, že jsem poslala nějaký první e-mail na Black Friday a to, že už ta nabídka bude končit, budou chtít poslat na nějakou kombinaci ve formě toho buď ty lidi, kteří nám neotevřeli ten e-mail, nebo ho třeba otevřeli, ale zároveň rozšíření o podmínku, že nenakoupili, anebo jsou tam i nějaké detailnější parametry, kdy se dá počítat s tím, jestli otevřeli, ale neklikli, anebo klikli na nějaký specifický odkaz a vyberete si tu konkrétní kampaň, kterou jste poslali. Ty aktivity na webu pak spočívají v návštěvě stránek anebo právě v tom nakoupení v obchodě. Takže tak se dá ta podmínka rozšířit a donastavit. Takže takhle si tvoříte segmenty v e-mailu v rámci seznamu kontaktu pro cílený e-maily. V tuhle chvíli, vlastně, když se tak jako standardně sestavuje běžná kampaň, tak první si dáváte dohromady publikum, takže komu co posíláte a kdy, než dojde na samotné nastavení. Takže komu máme v tuhle chvíli očekováno, máme splněno, máme nastavený nějaký segment a to, co mu budeme posílat, se podíváme vlastně do sekce šablony, kde si můžete jakoukoliv kampaň ve formě těla e-mailu předpřipravit předem. My si tady samozřejmě nebudeme ukazovat ty běžné jednoduché postupy detailně, protože toto není úplně základní webinář na nastavení jakoby e-mailu a poslání první kampaně, ale ukážeme si právě navazující prvky, o kterých mluvila Katarína. Takže v té šabloně na Black Friday, co nás může zajímat, aby ten e-mail byl cílenější. Může to být nějaká forma personalizace a může to mít ten populární odpočet. S personalizací vám e-mail pomůže už nějakými i přednastavenými merch tagy, kdy merch tag znamená zástupné heslo ve formě toho, že jenom e-commerce si sáhne pro údaj do toho kontaktu, takže když jsme tam měli toho Ronalda a potřebujeme do šablony dát oslovení ve formě Ronalde, budeme pracovat s vokativem a můžeme ho zde jednoduše přidat ve formě oslovení, ale samozřejmě může se stát, že ne každý ten zákazník má v tuhletu chvíli třeba evidovaný to křestní jméno nebo vygenerovaný vokativ, tak se dá pracovat i s nějakým podmínkováním a můžete si nastavit, že jenom těm, kteří mají ten zmiňovaný vokativ, se tam ten vokativ ukáže a zbylým kontaktům půjde ten e-mail vlastně bez toho pozdravu nebo ten základní úvod bez oslovení. Takže s nějakou podmínkou, že pokud ten člověk má vokativ, i vokativ, ukaž mu vokativ, takže mně by přišlo Andreo, nenechte si ujít nějakou nabídku. A pokud bych ten vokativ neměla, přijde mi jenom nenechte si ujít a dál samozřejmě to, co mám v té šabloně, takže klasicky Black Friday. Takže to je personalizace pomocí údajů o kontaktu ve formě právě třeba oslovení křestním jménem, příjmením. No a do samotné šablony ve chvíli, kdy chceme nějak teda potlačit to, že opravdu ta nabídka je omezená, že platí jenom na dobu určitou, tak můžeme samozřejmě poslat kampaň s tím, že už zbývá jenom jeden den, ale když je ten prvek interaktivní formou nějakého odpočítavadla, tak to samozřejmě může být účinnější. Ten odpočet se jako takový nenastavuje přímo v našem editoru, ale existuje na to aplikace Sendrick, vůbec se toho nebojte, že je to v angličtině, je to opravdu velmi jednoduchý a máme na to i nastavenou nápovědu a já vám teď během minutky ukážu, že je to opravdu velmi snadné. Takže do této stránky vy si jenom specifikujete, jak to odpočítavadlo má vypadat a jak dlouho má platit. Takže v první chvíli si zadáte e-mailovou adresu, ta je nutná pro to vygenerování, časovou zónu, já už to mám i přednastavený a možná to budete mít i v rámci prohlížeče. Vy, že jsme v Evropě a přímo v Praze a pak si dáme to časové ohraničení, takže dokdy vlastně fakticky ten odpočet má platit. Pokud bych se chtěla držet toho, že platí již jen jeden den, musela bych dát to datum, že to je do toho 20. a můžete si to detailně nastavit i do nějaké konkrétní hodiny. Takže kdybych to chtěla dát do konce 20. 9. 11:59 PM, nastaví se to takhle snadno.
ten odpočet samozřejmě nemusí být v angličtině, i když je to anglická platforma a počítá se i s tím, že tam dáte češtinu a zvolíte si to nastavení, kolik je to hodin, dní a minut v jazyce, jakýmu vaši zákazníci rozumí. Pozadí vlastně toho celého odpočtu záleží na tom vlastně, kde to v té šabloně bude. Máte tam Black Friday, bude to černý pozadí, dáte to černý. Já tam mám zrovna bílý, takže si dám nastavení v bílé podobě a potom už si dám jenom barevnost vlastně toho těch čísel a toho těch popisků v rámci toho odpočtu. Takže si dám takhle třeba kombinaci červeno-černou, odsouhlasím podmínky a dám vygenerovat kód. Tak teď ještě teda tady musíme projít zatěžkávací zkouškou, že definujeme motocykl, tak snad to dáme na první dobu, ne? Tak takhle. Dobrá, verify, už se nám to podařilo a Sendrik nám vygeneroval tenhle ten odpočet. A to, jak ho dostaneme do šablony, stačí jenom si tady skopírovat nějaký unikátní odkaz, který nám dal k dispozici a přejdeme přímo do editoru. Tím, že vlastně je to jako interaktivní prvek, ale ve formě nějakého obrázku, tak v první řadě my si budeme muset přidat obrázek, takže buď pluskem nebo přetažením obsahu z toho levého základní obsahového menu si přidáme obrázek. Nebude se jednat ale o obrázek standardní, který máme v nějaké složce v počítači, takže to zavřeme a využijeme možnost dynamického obrázku. Když ho rozkliknu, do toho zdroje skopíruji ten odkaz z toho Sendriku a vidíte, je to na světě, odpočet je přímo v šabloně, maximálně by si to třeba trošku zmenšila, protože nemusí být až tak markantní. Takže takhle snadno opravdu na pár kliknutí dostanete odpočet do těla e-mailu. Takže máme publikum, máme kampaň, kterou jim chceme poslat a ukážeme si, jakým rozšířením, kromě standardní běžné pětikrokové kampaně, můžeme využít těch dalších možností, dalších kanálů, a to je právě Facebook follow-up kampaň anebo SMS kampaň. Pro Facebook follow-up kampaň jdete úplně stejnou cestou, jako když nastavujete tu běžnou rozesílku, takže klidně si můžete představit to, že děláme e-mailing na Black Friday. Máme připravenou šablonu, tam s tím kouzelným odpočtem. Můžeme si vybrat, jestli to půjde na celý seznam kontaktu, nebo jestli to pošleme na nějaký segment třeba těch našich VIP zákazníků, což v tuhle chvíli bychom měli opravdu malé publikum těch pěti, jenom abyste věděli, kde se to nastavují ty příjemci a jaký je tam rozdíl. V druhém kroku v základní kartě klasický předmět, jméno odesílatele, název vašeho e-shopu nebo za koho ten e-mail posíláte, e-mail odesílatele, e-mail pro odpovědi a musíte, pokud chcete využít nejenom běžnou kampaň, ale rozesílku, si už tady v tomhletom kroku zaškrtnout, že chcete nastavit Facebook follow-up kampaň. Takže budeme dosledovávat publikum po rozesílce ještě na Facebooku. Že nastavení obsahu už se nám tady i nabízí šablona, kterou jsme si připravili vlastně té sekci šablony, anebo si ji můžeme vyměnit a updateovat případně jakkoliv ještě upravit v tomhletom kroku obsahu. Takže víme, že chceme standardní e-mailovou kampaň poslat na ten seznam kontaktů nebo na vybraný segment. A potom v rámci nějakého dosledovávání na ty, na které třeba ten e-mailing až tolik nezabral, zkusit nějaký jiný kanál. Takže ta Facebook follow-up kampaň na základě parametrů, který vy si tam zadáte, může to být ve formě právě toho, že kdo otevřel nějaký e-mail, ale nekliknul na žádný odkaz, takže asi ani nenakoupil, tak ty můžeme dopoštouchnout ještě vlastně v rámci Facebooku. A nebo naopak to vzít na základě toho, že třeba ten e-mail neotevřeli, takže vůbec teoreticky ten e-mail neviděli nebo ve schránce jenom viděli předmět, ale nereagovali na to, tak opět zkusíme ten jiný kanál podpořit ty prodeje nad rámec e-mailu. To nastavení kampaně stačí jenom si tam připojit vlastně ten váš business manager účet, dát si textový příspěvek, nějaký obrázek, titulky, samozřejmě call to action, tlačítko s odkazem a nasměrovat ho vlastně, kde ten nákup má vlastně jako dokončit, kde ho má celý provést. Říci,
kdy se tedy má ten příspěvek, nebo komu se má zobrazovat, jestli těm, co ten e-mail v té kampani otevřeli, nebo jestli naopak těm, co ho neotevřeli, jak dlouho má trvat a jak velký rozpočet si tam nastavíte, to už je na celkovém vašem vlastně jako budžetu v rámci Facebooku a vašich zkušenostech s nějakým plánování v rámci sociálních médií, ne v ekomailu, a doba, kdy se to má začít publikovat, jak dlouho se má vyhodnocovat ta rozesílka v ekomailu, než se vlastně potom spustí ta Facebook follow-up kampaň. Ty další dva kroky testování a odeslání souvisí už s tou běžnou rozesílkou, takže samozřejmě si otestovat e-mail, než ho pošlete, jestli ten odpočet funguje tak, jak má, a pak už jenom nastavit datum, kdy ten e-mail má jít. Takže takhle funguje běžná kampaň rozšířená o follow-up kampaň. Kromě toho, že v ekomailu můžete posílat e-maily, tak můžete posílat i SMSky. Jediné, co k tomu potřebujete, jsou telefonní čísla se správnou předvolbou, abychom ty SMSky mohli pořádku doručit, a samostatné SMS kredity pro tu platbu a pro to poslání. Nastavení je jednodušší ještě než e-mailový proces, jenom si dáte vytvořit kampaň, řeknete, že to má být SMS kampaň, ne e-mailová, a to nastavení těch kroků je ještě jednodušší. Opět si dáme příjemce, celý seznam nebo nějaký segment a obsah té SMSky, kdy název je opět váš interní, odesílatel je námi předefinovaný, a v obsahu SMSky můžeme už jenom si říct, že Black Friday končí, nebo navštivte náš e-shop, a jenom v rámci nějakého legislativního prvku prosím nezapomínejte na to, že každá SMSka musí obsahovat odhlášení. No a tu SMS kampaň samozřejmě můžete sestavit v rámci toho publika, takže pošlete třeba na celou tu vaši databázi a zkusíte zase jiný nástroj, jiný vlastně jakoby jinou platformu, děkuji moc krát, Katarino. Jinou platformu, když třeba e-mailing nefunguje, a opět do toho můžete zakombinovat i tu tvorbu segmentu, takže ta SMSka může jít samozřejmě na celou databázi, ale může jít klidně v rámci nějaký jako SMS follow-up kampaně, když to není úplně jako technicky správné obsahově, ale tím, co to zahrnuje, to nastavení, to skutečně tak fungovat může, takže segment připravený v rámci rozesílky na kontakty, kteří nereagovali na e-mail, takže neotevřeli nebo nepodali objednávku, zkusíme pošťouchnout ještě tou SMS-kou a uděláme si to publikum trošku cílenější. Takže to máme v rámci nastavení publika, e-mailu a běžných kampaní, a koukneme se na ty populární a hojně používaný a to obsahově skloňovaný automatizovaný kampaně. Takže nějaký procesy, které se nedějou vámi před nastaveným scénářem, kdy komu co pošleme, ale pomocí nějaký vize a automatického chování a reakce na to, co ten kontakt sám dělá. Prvním, co Katarína zmiňovala, je to, že byste ideálně před tou hlavní sezónou měli mít na stránkách nějaký formulář, zkusit nové kontakty, nové zákazníky potenciální nalákat třeba na nějakou slevičku a ukázat jim nějaký formulář, kam oni se mohou přihlásit a pak tu slevu dostanou, což je už v rámci té automatizace, protože to není v lidských silách kontrolovat, kdo se přihlásil přes formulář, ale jsou na to ty automatizované procesy. Co proto v ekomailu můžete nebo musíte udělat, je v seznamu kontaktu si v první řadě vytvořit ten formulář. Já už tady mám nějaký přednastavený pop-up. Ty klasifikace, jaké formuláře si můžete nastavit, jaké druhy jsou, jak fungují, jak se poprat vlastně s tou obsahovou designovou stránkou. Na to máme široké nápovědy a byla samostatný webinář na téma automatizace, kde se o tom mluví hlouběji. V tomhle kroku jediné, co bych zmínila, je kromě té designové stránky, si dávat pozor na nastavení, kdy vy potřebujete vždycky vědět, odkud ten kontakt přišel, jaký byl jeho zdroj, takže nezapomínejte tady doplnit nějakou informaci, třeba, že to byl pop-up nebo pop-up 15, víte, že tam byla ta sleva 15%, a každý ten kontakt, který nově do databáze ekomailu přibude, tak bude mít u sebe tenhle ten zdroj a my budeme moc to data automatizace zakomponovat a říct, že tu slevu pošleme samozřejmě jen těm lidem, kteří přišli přímo z toho formuláře. Takže si nastavíte formu,
designu, obsahovou, co chcete sbírat, jestli chcete sbírat jenom e-mailovou adresu, jestli chcete sbírat i údaje o jménu nebo cokoliv dalšího, co vás u toho kontaktu zajímá. Ten formulář v rámci ShopTetu se aplikuje velmi snadno, nepotřebujete k tomu žádného programátora, technika, ať už k jeho tvorbě nebo implementaci, protože je tam ten drag and drop editor a jediné, co vám potom bude stačit, je kliknout na použít formulář, kde se vám generuje skript, ten si vložíte do administrace toho ShopTetu, do Buddy a v tu chvíli se vám automaticky začne na tom vašem e-shopu ten formulář zobrazovat. Takže máme formulář na webu, no a potřebujeme i tu cestu, jak docílit toho kýženého efektu, že mu přijde ta sleva 15%. Takže se koukneme na to, jakým způsobem se tvoří v e-commailu automatizace. Je na to speciální sekce těch automatizací, kolik se tady vytvoříte. Vidíte, že i já tady v rámci tohohle toho našeho demo účtu ještě nějaké vytvořené mám. Je absolutně na vás, e-commail vám ničem nebude bránit a nějak vás omezovat v rámci počtu. V prvním kroku každá automatizace bude chtít samozřejmě nějaký název, takže my si zadáme, že to je welcome kampaň. Zadáme si do parametrů, s jakou frekvencí se na ten kontakt má opakovat. Vím, že se přihlásí ten člověk vždycky jenom jednou, takže stačí pouze jedenkrát v rámci toho našeho seznamu, na který je napojená ta integrace, ve kterém je vytvořený ten formulář, takže první seznam. V druhém kroku můžete využít našich přednastavených scénářů, kterých je tady opravdu velká řada a slouží vám jako inspirace a vzor pro to, aby se vám právě ty automaty sestavovaly co nejsnadněji, i když s nimi nemáte žádné zkušenosti. Já v tuhle tu chvíli pro tu velkou automatizaci, abyste viděli, jak opravdu je to jednoduché, využiju prázdné plátno a začnu ji naklikávat úplně od začátku. V automatizaci, když už jsme se bavili o tom, že je to nějaká reakce na akci, tak co to spouští, je právě ta akce neboli trigger, kdy to může být to, že se ten člověk přihlásí do seznamu, že otevře nějaký e-mail, že na něco klikne, že nastane nějaké výročí, vys ten svátek, kdy to hlídá ta aplikace, nebo i třeba to, že ten člověk nakoupí a pak se děje nějaký scénář. V rámci welcome kampaně nám půjde o to, že ten člověk se přihlásí do seznamu kontaktu. Takže jsme si přestáhli ten trigger a teď už si budeme sestavovat tu celou cestu toho zákazníka nebo potenciálního zákazníka, kterou má procházet a jeho podmínky. My samozřejmě v první řadě chceme reagovat na ten formulář, takže máme lidi, kteří se nám přihlásí do seznamu a potřebujeme je eliminovat na základě té podmínky, jestli nám přišli z toho našeho zdroje, z toho pop-up formuláře, abychom neposílali slevu 15% někomu třeba, kdo právě nakoupil, nebo přišel z úplně jiného formuláře nebo z registrace. Takže si zadáme první podmínku a to, že přišel z pop-up okna. To nastavení podmínek je úplně stejné jako v rámci té segmentace, takže jenom jednoduché filtry, sestavená pravidla. Takže nás zajímá zdroj toho kontaktu a my jsme tam měli napsáno, že vlastně to bude ten odpočet, že tam máme ten pop-up 15. Takže pokud zdroj bude obsahovat pop-up 15, znamená to, že tohle to je ten pravý kontakt, ten pravý člověk, který mi přišel z toho formuláře, a tomuhle já budu chtít poslat e-mail se slevou. Vidíte, že opravdu je to velmi snadné. Co ještě k tomu vám bude zbývat, je sestavit tuhle tu kartu toho e-mailu. Takže stejně jako u běžné kampaně, si zadat nějaký váš interní název, jméno odesílatele, e-mail pro odpovědi, případně můžete všechno sledovat pomocí Google Analytics, pomocí UTM parametrů, které si tam zadáte, a šablonu e-mailu, kterou musíte mít ale už vytvořenou v sekci šablony. Takže máme proces pro ty kontakty, které nám přijdou z pop-up formuláře, ale my můžeme chtít ten welcome proces rozšířit třeba i o nějaké další kontakty, které přišly po objednávce, anebo v rámci registrace. Takže chceme jim představit třeba náš nějaký věrnostní systém, abychom je namotivovali k nějakému dalšímu nákupu. Takže po tom přihlášení, které může být i právě v rámci toho prvního nákupu, víme, že pokud ten člověk nepřišel z toho pop-upu,
tak zadáme další podmínku a budeme kontrolovat, jestli nám nakoupil nebo nenakoupil. Využijeme v té filtraci chování na webu, nakoupil v obchodě hned samozřejmě po tom, co se přihlásil v rámci toho ShopTetu, takže za posledních vlastně pár hodin, protože to kontrolujeme i hned, takže dáme jenom jednu hodinku. A pokud nám ten člověk nakoupil, tak mu můžeme poslat e-mail, že děkujeme za objednávku. Samozřejmě tady si dejte pozor na to, co už máte nastavené v rámci ShopTetu, aby se nestávalo to, že vám budou tyhle ty e-maily v ecomailu a v ShopTetu nějakým způsobem kolidovat, nebo že jich bude chodit mnoho. Takže těm, co nakoupili, poděkujeme již v ecomailu a těm, co nenakoupili, takže víme, že se třeba jenom zaregistrovali, pošleme separátní e-mail, který jim představí nějaký náš ten vědnostní systém, bonusový program, cokoliv, co je dopušťouchne k tomu, aby udělali tu první objednávku. Takže tohle je ukázka sestavení welcome procesu na základě různých zdrojů kontaktů, odkud nám přišli. Druhá populární automatizace je na opuštěný košík. Takže tady už využijeme toho přednastaveného scénáře a v sekci automatizace si zadáme název jenom opuštěný košík, jak říkám, je to váš interní název, a frekvenci, s jakou se má spouštět. Na rozdíl od toho prvního automatu, který reaguje na to přihlášení, které se děje jenom jedenkrát, ten košík nám se může dít opakovaně, takže tady je na místě zvolit tu frekvenci několikrát a bude se to týkat opět toho seznamu kontaktu prvního. Takže klikneme na pokračovat a vybereme si ten správný model toho scénáře a můžete si vždycky podívat na ten náhled, kouknout se na to vlastně jako jaké ty procesy to má a následně stačí jenom použít a upravit samotný scénář té automatizace. Máme tu opět fialový začátek ve formě triggeru, který nám klasifikuje to, že nastane nějaká vlastní událost v podobě toho opuštěného košíku. Vůbec se toho neděste, že jsou tady nějaký UE basket, to je předefinovaný ecomailem a nemusíte tam nic vymýšlet, není to žádný kreativě nebo znalostech, jenom to my víme, jak to má vypadat a v nápovědě to máte nebo v těch přednastavených automatizacích už napsaný. Co se potom má dít, je samozřejmě to, že na rozdíl od nějakého welcome procesu, který třeba reaguje i hned na to, že někdo vyplní formulář, tak tady těm zákazníkům dáme nějaký prostor. Opustil nám ten košík, tak to neznamená, že hned za minutu mu budeme posílat e-mail, ale dáme mu nějakou dobu, 2-3 hodinky, ten interval samozřejmě může být i delší, hodně záleží na povaze zboží, které nabízíte a jak moc brzo chcete ten kontakt znovu oslovit, takže může to být v rámci minut, hodin i dnů. My tam zvolíme třeba ty 2 hodinky, které jsou v tom přednastaveném scénáři. Potom tu máme opět nějakou podmínku, která nám kontroluje, jestli ten člověk nám nakoupil v tom ShopTetu. Proč tady je tato podmínka nastavená? Je, protože za ty 2 hodiny, za tu dobu čekání, se samozřejmě mohlo stát to, že ten zákazník se sám vrátil do toho e-shopu a ten nákup dokončil a my nebudeme chtít posílat informaci o košíku někomu, kdo už ten nákup má provedený. Proto ta kontrola nakoupil, šel cestou ano, automatizace se ukončí a pro kontakt končí. Pokud nenakoupil, připomene se mu pomocí e-mailu. Takže první připomínka opuštěného košíku. Tady už máte přednastavené i nějaké šablony od ecomailu. Je opět pro to maximální zjednodušení někoho, kdo nemá žádné zkušenosti s nastavováním automatizací nebo nějakého dynamického obsahu, protože u toho košíku nemusíte posílat jenom šablonu s tím, že někdo něco nechal v košíku a vy mu napíšete podívej se tam, ale rovnou ta šablona může obsahovat ty produkty, které on tam přímo nechal. Takže pošle se e-mail, no a tady ta cesta samozřejmě může končit, anebo můžeme jít ještě dál. Dát tomu člověku pár dalších hodin na rozmyšlenou a poslat mu další reminder, třeba už s nějakou nabídkou slevy. Takže po 48 hodinách
proběhne opět kontrola s tím, jestli nám dokončil nákup, jestli ta první připomínka byla účinná. Pokud ano, automat se ukončí, pokud ne, pošle se druhý e-mail právě třeba už s tou slevou. A takhle ten košík může fungovat dál. Dá se tam samozřejmě taky zakomponovat propojení s Facebookem anebo zapojení SMSky v jakýkoliv automatizaci. No a poslední automatizaci, kterou bych vám chtěla ukázat, o které Katarína mluvila, tak jsou ty cross-sellové automatizace. Takže opět půjdu do sekce automatizace a vytvořím si tady poslední na cross-sell. Opět to může být, je to na vás jakoby v povaze toho namyšlení toho automatu, jestli to bude jedenkrát, nebo jestli se ten scénář bude opakovat. Já to tady klidně ten reminder dám několikrát. Napojení na hlavní seznam, začneme opět s prázdnou automatizací, protože na cross-sell tam přednastavený scénář není, ale nějaké jiné varianty po nákupních automatů právě třeba na tu opakovanou spotřebu tam k inspiraci jsou. To, co nám vlastně celou tu automatizaci bude spouštět, je ten nákup samotný. Takže fialový trigger nakoupí a bavíme se o cross-sellu, takže na základě toho, že někdo něco nakoupil, my mu chceme doporučit zboží z nějaké jiné kategorie. Takže si můžeme představit to, že máme nějaký obchod s oblečením a módními doplňky, tak zkusíme tohodle toho cross-sellově využít. Takže po nákupu budeme kontrolovat, z jaké té kategorie nám ten člověk nakoupil, protože ten nás bude zajímat. Takže vybereme si, že na webu to chování je na nákup z nějaký kategorie. Pokud byste to chtěli dělat úplně mikrotitěrně, může se to pracovat i na základě konkrétních produktů a jejich IDček nebo názvu, kdy ta cesta bude samozřejmě jako potom složitější a komplexnější. Takže já si řeknu, že třeba pokud mi zákaznice nakoupí z kategorie dámské oblečení, bavíme se o posledním nákupu, takže jenom o té hodinice zpátky. Nakoupila dámské šaty nebo oblečení. Pokud ano, tak samozřejmě nebudeme posílat e-mail hned po tom, co nakoupila, ale dáme jí zase nějakou dobu čekání. Pokud nám nakoupila z těch dámských šatů, dáme jí třeba týden a budeme jí chtít říct, že máme hodinky. Takže počkáme týden a za to dosadíme další podmínku, ne hned samotný e-mail, protože potřebujeme vědět, jestli ona už ty hodinky nemá, jestli nám někdy tu objednávku nepodala. Takže přidáme podmínku ve formě toho, jestli nakoupila hodinky. Stejný filtr, stejná povaha toho nastavení, takže na webu nakoupil v zboží z kategorie. Zakoupil zboží z kategorie, hodinky, ale my se bavíme o tom, že ty hodinky nemusá nakoupit teď ten týden zpátky, ale kdykoliv. Pokud si kdykoliv na našem e-shopu koupila hodinky, tak je prostě nabízet nebudeme. Takže pokud nakoupila, my tady nemáme potenciál na cross-sell, uzavřeme tu automatizaci, ukončíme ji a není tady ta cesta, to, co jí budeme chtít doporučit. Pokud si koupila ty šaty a hodinky ještě nemá, tak je tady na místě jí ty hodinky doporučit a poslat ten nějaký e-mail, ve kterými představíme právě to, že máme širokou nabídku hodinek. Že tohle to byly naše kouzelné automatizace a jejich snadné nastavování. Já se tady vrátím pomalu, ale jistě k prezentaci. A na závěr, ještě než se dostaneme k vašim dotazům, tak jenom za strany mé e-mailu, co bych určitě chtěla říct, je, že kdokoliv, kdo ještě z vás e-mail nemá a chtěl by si ho vyzkoušet, tak směle do toho k všem shopteťákům nabízíme možnost bezplatného 14-denního testování, kdy si v rámci toho nejpokročilejšího tarifu můžete už vyzkoušet klidně i tady ty automatizované scénáře, které reagují na chování zákazníka na webu. Co vám k tomu bude pomáhat, jsou nejenom naše obsáhlé textové nápovědy, které jsou opravdu na všechny funkce a že jich opravdu e-mail má hodně,
tak máte možnost využít i naši bezplatné podpory v rámci chatu nebo e-mailu, kdy je náš support od 9 do 5, kolegové vám všichni moc rádi se všem pomohou. Ecomailí blog pak slouží jako inspirace spíš jakoby z marketingového hlediska než z toho technického nastavovacího. Ecomail poradná na Facebooku, Terka už vám tam posílala i odkaz na začátku, tam už to, i když se jmenuje Ecomail poradna, tak to neznamená, že se tam musíte bavit jenom o Ecomailu, ale je tam i široká základna dalších e-mailingových specialistů a můžete se tam bavit celkově o vašem nastavení a diskutovat, co a jak využíváte a pomoci si s jinými lidmi. Jako tip, který tady máme a Terka vám to opět hází určitě vedle do chatu, je to, že v rámci ShopTetu už proběhl webinář a to právě ten základní o nastavení a propojení e-mailu a ShopTetu, jak je to snadné a jak začít pracovat co nejefektivněji v rámci nějakého postupu krůček za krůčkem. No a společně se záznamem, který samozřejmě bude, vám pošleme tipy na 15 e-mailingových kampaní, kdy se bavíme o tom, že jsou běžné kampaně na podporu prodeje a zároveň i nějaké automatizace v rámci celého cyklu zákazníka. Takže určitě doporučuji si tuhletu brožurku pak otevřít a nechat se inspirovat. A samozřejmě i Katarína za Filipes Media tady má nějaké závěrečné slovo. Ja vám len poviem za Filipes Media, že pokiaľ si trebárs na ten mailing alebo na akúkoľvek časť online nebudete trúfať, prípadne nebudete mať kapacity, my vám s tým radi pomôžeme. E-shopom pomáhame už od tej základnej tvorby e-shopu, prípadne s migráciou z iného riešenia až po celý online, celú online marketingovú reklamu, stratégiu a podobne. Takže môžete sa na nás obrátiť. Tak, krása. No a teď je tady ten slibovaný prostor na dotazy. Já mám velkou radost, že tady opravdu vidím, že jste s námi zůstali dokonce téměř všichni. A pojďte tedy do nás a do chatu psát, co by vás zajímalo, ať už v rámci nastavení e-mailu a nebo z nějakého marketingového hlediska, na což vám ráda odpoví Katarína. Tak... jsi mi tam označila, dobře. Tak, první dotaz, jde v ShopTetu generovat automaticky jednorázové slevové kódy pro automatické e-maily? Ano, v ShopTetu se dají generovat unikátní slevové kupony, které se potom do e-mailu jednoduše naimportují, může být až 999, jestli mě paměť nešálí. A potom z tohohle toho zásobníku se v těch automatizacích dá posílat ten unikátní kód každému člověku. V tuhle chvíli je to ne zcela automatizovaný proces, ale doufám a pracujeme na tom, aby i to generování a přenášení kódu do e-mailu bylo jednou automatizovaný, ale v tuhle chvíli je tam ještě nutný zásah v tom směru, že je musíte vygenerovat a musíte naimportovat, ale pak už je tam ta automatizace opravdu v té formě, že to chodí samo a odebírá se to z té složky. Tak, pokud chci nastavit pop-up okno se slevou například 5%, avšak dvakrát do měsíce posílám zákazníkům víkendovou slevu ve výši 15%. Vím nastavit pop-up okno, aby se zobrazovalo len od pondělku do pátku, aby se sleva nekombinovala. To, kdy ten formulář bude na stránkách, si ovládáte vy sami pomocí toho skriptu. Takže ve chvíli, kdy ho z té administrace ten skript odeberete, tak ten pop-up se na stránkách nezobrazuje. Takže dá se to ošetřit tímhletím způsobem, ale pak je dobré a určitě dávám jako tip bokem nenechávat ta pop-up okna celkově na stránkách po celý rok, aby třeba nějaký vynalézavý zákazníci neodhalili, že tam ten formulář máte a neskoušeli ho třeba s jinou e-mailovou adresou opakovaně využít a takhle si jako o tu slevu říkat, i když by mohli třeba nakoupit bez ní, ale vy tady máte, že jim dáváte víkendový slevy navíc, ale odeberete skript, formulář se neukazuje.
Při integraci ShopTetu Ecomail trackuje všechny návštěvníky e-shopu nebo jen ty, kteří někdy proklikli z newsletteru. Jde mi hlavně o opuštěný košík. Děkuji, Zuzano, za dotaz. V rámci standardní integrace je implementován trackovací kód, který funguje skutečně tím způsobem, že teprve po prokliknutí my dokážeme spárovat tu e-mailovou adresu s těmi vlastními událostmi, právě třeba v podobě toho košíku, a reagovat na to. Ten trackovací kód se dá ale upravit na manuální tracking, kdy už bychom byli schopni identifikovat toho člověka už od té první fáze, kdy se zaregistruje, ale v té integraci je opravdu ten běžný trackovací kód, který sleduje teprve po tom prokliku. Tak, Jan Zelený se ptá, vokativ dokáže Ecomail připravit sám ze zadaného křestního jména ve formuláři? Ano. V jakékoliv chvíli nebo kdykoliv ten člověk zadá kromě e-mailové adresy jméno, ať už je to třeba z objednávky nebo z toho formuláře, tak Ecomail automaticky ho vyskloňuje, pokud je v českém kalendáři. Pokud ten člověk v českém kalendáři není, tak u některých případů vím, že ta jako aplikace je schopná si to nějak dovymyslet a ten vokativ dát, ale když to bude něco hodně exotického a nevygenerujeme to, tak ten vokativ zůstane prázdný, ale u standardních běžných kalendářních jmen to děláme my za vás automaticky. Tak. Co byste doporučil dělat s kontakty, které nikdy na žádné mailingy nereagují, odhlásit, přestat je obesílat? Tady možná můžeme zakomponovat zkušenosti i Kataríny a zeptat se, jaký na to má názor. Určitě můžete vyzkoušet, jako jsme už vzpomínali, zacelit jich na jiné platformě, cez SMSky alebo ten Facebook, a doporučujeme spustit si reaktivační kampaň, kde si připravíte segment kontaktov, ktorý trebárs nenakupoval na e-shope, neotváral e-maily, a na tých zacielite tú reaktivační kampaň, ktorá môže pozostávať z viacerých krokov. V prvom kroku viete poslať iba jednoduchý e-mail, trebárs nejaké novinky, čo by ich mohli zaujať. V ďalšom kroku im viete poslať už nejakú zaujímavú nabídku na to, aby chceli ten e-mail otvoriť, trebárs nejakú slevu, dopravu zdarma a podobne, prípadne ešte nejaké ďalšie novinky alebo niečo, čo by ich fakt zaujalo k tomu, aby to otvorili. Pokiaľ sa nepodarí ani to, neotvoria ani to, prípadne nenakúpia, tak viete už buď poslať trebárs SMS-ku, to je taký ďalší prvok, alebo viete poslať posledný e-mail, kde už bude fakt lákavá nabídka, ktorú by mohli chcieť otvoriť. A pokiaľ nezberie ani to, tak aby ste za ten kontakt zbytočne v Ecomaili neplatili, tak ho môžete odhlásiť. Skvěle, děkuji moc krát. Tady jenom ještě doplním, že reaktivační kampaně samozřejmě na snadě ve chvíli, kdy máte jakýkoliv jako proces, nějaký nákupní zákaznický cyklus toho kontaktu, kdy víte, že v určitou fázi už možná by se mohl stát hypoteticky takovou tu mrtvou duší, jak se tomu říká. A ty kontakty buď je dobré třeba eliminovat z té rozesílky tím způsobem, že si uděláte nějaký segment aktivních a neaktivních kontaktů, a na ty neaktivní, když vidíte, že nereagují, neposíláte minimálně e-maily tak často, ale ten nejkrásnější jako nebo efektivnější způsob, jak třeba i v rámci doručitelnosti pracovat s tím, že potřebujete samozřejmě, aby každý ten e-mail byl v pořádku doručován, a to, co ty schránky sledují, je i to, jak pracujete s aktivitou těch kontaktů, tak si je průběžně pročišťovat a tyhle ty jako mrtvolky si v té databázi nedržet, i když je mi jasný, že každý ten kontakt je cenný, tak když vidíte, že opravdu už dlouho nereagovali na reaktivační kampaň, tak jim prostě dát zbohem a odhlásit z té databáze. Lze v nějaké šabloně ShopTetu nastavit v produktových dlaždicích přehled produktů, možnost výběru varianty, aby se dal produkt přidat znovu do košíku bez návštěvy detailu produktu. Tak tady nevím, jestli Katarína s tím má zkušenosti v rámci ShopTetu. Já se přiznám, že vím, jak to rozhraní vypadá, jaké informace se přináší do Ecomailu, ale s tímto dotazem já z mé strany vám nedokážu poradit. A čo sa týka ShopTetu, tak keď si sa spýtal na niečo z dizajnu, tak určite poradím, ale tie varianty produktov a produkty celkovo majú na starosti kolegovia. A takže
pokiaľ mi napíšete na e-mail info@filipezmedia, tak vám určite odpovieme, prípadne pokiaľ tu je niekto ešte zo ShopTetu a vedel by na to odpovedať, tak je to otázka skôr na nich. Tak, další dotaz na SMSky. Pokud chceme posílat SMSky, jak to máme zabezpečit v Ecomailu kredit? Kredity na SMSky si můžete zakoupit přímo v rozhraní v správě účtu. Tam si je můžete objednat a zaplatit kartou. Pokud byste preferovali to, že je chcete platit na fakturu, napíšete na support, oni vám přednastaví nebo vyfakturují ten určitý počet kreditů, který potřebujete, který plánujete pro tu rozesílku a pak to samozřejmě po uhrazení budete mít v účtu aktivovaný. Tak, další dotaz od Barbory. Lze vyčlenit z pravidelné rozesílky kontakty, kterým bylo v posledních x dnech doručena jakýkoliv e-mail a vysvětlení. Tím je myšleno jedna kampaň z pravidelných e-mailů, ale i e-maily odeslané v rámci automatizací. Tedy nejen při podmínce, jestli vstoupil do automatizace, ale zda jim v rámci automatizací e-mail odeslaný byl. Oni totiž mohou do automatizace vstoupit, ale v prvním kroku vypadnou bez toho, aniž by jim nějaký e-mail byl doručen. Tak teď jenom si to ještě zkusím trošku přehrát v hlavě, abych vám, Barboro, správně odpověděla. Ta eliminace v rámci rozlišení té rozesílky běžných kampaních a automatizací může být vlastně jako z obou směrů. Takže v těch automatizacích můžete třeba využít toho, že tam jsou možnosti nastavení štítků a když tam nějaký kontakt se nachází, tak bude mít třeba štítek, že má jako automatizace a teprve, když dojde na konec, tak je mu ten štítek odebrán, což i tady ve chvíli, kdyby tam vstoupil a dostal ten štítek, tak vy víte, že pokud se neudála žádná aktivita a odebere tomu ho, může být v rámci té běžné rozesílky. Jsou tam na to i nastavitelné podmínky v rámci těch segmentů, takže záleží na vás, která ta cesta je pro vás lepší a uchopitelnější. Pokud byste k tomu měla nějaký dotazy nebo vám to takhle nestačilo, tak prosím ještě napište, zkusím to popsat trošku zřejmě a lépe. Tak, SMSky jsme si zodpověděli. Kde se vezme informace v Ecomailu, že zákazník nakoupil zboží z nějaké kategorie? Vy každé to zboží v rámci ShopTetu máte nějak spárovaný nebo nastavený pod kategorii, teda, nebo takhle. Pokud to máte takhle nastavené, tak v té integraci je to prostě začleněné, abychom my věděli, kam se to dá spárovat. Takže můžete pracovat jak s tím konkrétním produktem, tak i s tou nadkategorií. Mrtvolky odhlásit z databáze jak? Smazat záznam nebo odebrat štítky? Když smažu úplně, jak uchovám info u původních souhlasech GDPR? Děkuji, Vladimíre. Kontakty můžete jenom odhlásit v rámci e-mailingu, takže ať už třeba v pomocí segmentu nějakého hromadného odhlášení nebo i tím automatizovaným procesem v reaktivační kampani, vám to absolutně stačí. Ten kontakt za tu aplikaci bude neaktivní, my si ohlídáme, že na něj už vůbec nic nebudeme posílat a zároveň vy za něj už nebudete platit. Takže veškerá historie vám tam zůstane, ale nikdy na něj nic nepůjde, ani vás to nebude nic stát. V tuhle chvíli jsou to veškeré dotazy, tak ještě dáme minutku, jestli se nám někdo rozhoupe a bude mít další dotaz. S kým se spojit kvůli integraci Ecomail do e-shopu, který máme na míru? Pro tento případ bohužel vám nemohu nabídnout žádného z našich techniků. Nevím, jestli z vaší strany máte zkušenosti nebo i klienty, kterým se staráte o integrace. U nás máme 95% klientů na ShopTetě, ale v posledním čase jsme začali řešit tu integraci u e-shopů na míru. Akurát, že je to spíš o tej spolupráci potom s programátorom, ktorý vám vytváral ten e-shop. Že sa spojí vlastne, buď sa spojíte vy, alebo tá marketingová agentúra, ktorú máte a už sa to bude riešiť s programátormi, ktorí majú na starosti ten e-shop, prípadne pokiaľ
si najdete někoho, kdo už napájá ty e-shopy na míru, tak s nimi. Tak je to tak, jak říká Katarína, ten standardní jako postup, se kterým se setkávám já ve chvíli, kdy máte ten e-shop na míru, tak je vytvořený nějakým programátorem, který pomocí naší API dokumentace to propojení zvládne udělat. Pokud máte jenom ten e-shop na míru takhle jako odevzdaný a už nemáte tohoto člověka k dispozici, tak se bohužel musí hledat externě a chce to prostě najít šikovného programátora. Jak bych mohla propojit ShopTet s vámi? Zakoupit si balík u vás automaticky si sami přesune databáze ze ShopTetu do e-mailu, prosím. Ano, Lucie, co k tomu potřebujete, je doplněk, který je v nabídce ShopTetu, je zdarma, takže tohle vás vůbec nic nebude stát, když si potom založíte účet, propojíte ho pomocí toho doplňku, tak se vám automaticky ze ShopTetu přenesou veškeré historické kontakty, včetně detailů objednávek. A abyste do začátku měla ten hezký start, tak napíšete na support to 14-denní testování zdarma na celou tu databázi a můžete se vesele pustit do práce. Já ještě povím, že vlastně vy, keď si aktivujete ten doplňek na ShopTetu, vám přijde do mailu, na který byl založený ten e-shop, integrační klíč a to vložíte potom v e-maily v sekci integrace do ShopTetu a potom se vám to už automaticky napáruje. Skvěle. Děkuju za doplnění. Případně je to i součástí toho zmiňovaného webináře, jak na propojení e-mail a ShopTet na pár kliknutí nebo za pár hodin nějak, tak se to zhruba jmenovalo, tak tam je to detailně popsané i včetně print screenu. Tak to vypadá, že od Lucie byl poslední dotaz, takže nám v tuhletu chvíli nezbývá, než vám moc krát poděkovat za váš čas. Doufáme, že vám webinář byl k užitku, že se vám líbil a děkujeme. Děkujeme.